Ne. Akorát, že někdy vypadá ještě blbě, blbě. Klidně křík. Já vysunu, klidně. Proč? Holky, vy tady normálně. Všechny čtyři adventní koncerty v tomto roce jsou věnovány základní škole. Přesný název je Církevní základní škola a mateřská škola Krnov. Tuto školu můžete navštívit nebo můžete ji najít na sídlišti pod Svědinem. Která už několik dnů chodí po našich městech a vypráví ten strašný příběh, který se stal léta páně 2009 v městě Krnově. A teď už poslouchejte, poslouchejte naši písem. Thank you.
Pozdravte prosím všechny na chatu, já zatím pozdravím svou rodnou planetu. Země je středem mého vesmíru, s modrými šaty, šitými na míru. Yeah.